Dalšími body programového prohlášení města pro roky 2018 až 2022 jsou sociální služby, dopravní infrastruktura a životní prostředí. V této oblasti je připraveno hned několik projektů. Budeme budovat retenční nádrž na levém břehu Olšavy. Společně s povodím Moravy se chystáme na velkou investiční akci, která vlastně budou to protipovodňová opatření, kdy se budeme chystat proti ochraně na 50letou vodu. Dále je v plánu dokončení projektu environmentálního parku Škrlovec, ozelenění sídliště Olšava a vytvoření dotačního programu na podporu zachycení dešťové vody. Určitě zajímavá oblast pro naše občany je oblast dopravy, která nás v Uherském Brodě tíží. Tam máme samozřejmě připravené také nějaké projekty. Určitě chceme zrealizovat opravu ulice naproti České zbrojovky, ulici Podvaly. Dále chceme dokončit třetí část etapy ulice Na Chmelnici. Totéž platí pro ulici Soukenická a u Fortny. Město se také aktuálně zabývá mimoúrovňovým překonáním železniční trati a propojením tak ulic Podvaly a Vazová. Cyklisté se zase mohou těšit na prodloužení trasy z Havřic až do Drslavic, Hradčovic a Veletín či stezky do Vlčnova. Další oblastí, která je pro nás zajímavá a významná, tak jsou to sociální služby. Zde v této oblasti jsem velmi rád, že se do programového prohlášení dostala ta část, která se týká výstavby nového domova pro seniory. Chceme projekčně připravit návrh. Ten chce město v následujícím volebním období zrealizovat. Součástí programu je také finanční podpora aktivit pro seniory a zvýšení příspěvku při narození dítěte.